Ahoj děti, podíváme se na stranu 45, na úvodní šedý rámeček. Čeká nás zde nějaká zajímavá úloha, pojďme se na ní podívat. Ze dvou míst vyjeli současně proti sobě dva cyklisté. Po třech hodinách a 15 minutách se setkali. Víme, že první cyklista jel průměrnou rychlostí 20 km za hodinu, druhý cyklista 12 km za hodinu. Jaká byla vzdálenost mezi místy, odkud cyklisté vyjeli? Hm, jak na to? Jeden z možných postupů řešení. Tak za prvé. Víme, že cyklisté jeli proti sobě. To znamená, že za jednu hodinu se k sobě přiblížili o 20 plus 12 32 km. Počkat, tak to si trošku tady vidím, ty cyklisty. Takže jeden pojede třeba tady z bodu A, druhý pojede tady z bodu B a za první hodinu tenhle ten ujede 20 km a tenhle ten ujede 12 km. Jo, tak teď už tomu rozumím. Jo. Za tu první hodinu se k sobě přiblížili o 32 km. Tak za druhé. Za tři hodiny se k sobě přiblížili o 32 x 396 km. Takže tenhle ten ujel. Ještě 20, ještě 20. Mhm. A tenhle ujel ještě 12 a ještě 12. Je to jenom takový náčrtek, ale ještě nebyli u sebe. Čili teďka se přiblížili o 96 km za ty 3 hodiny. Tenhle ten za št... ujel 60 a tenhle ten 36, takže to je teď 96. Jo, ale ještě 15 minut je jedna čtvrtina hodiny. Když se za hodinu k sobě přiblížili o 32 km, za čtvrt hodiny to bylo o 32 děleno čtyřmi. Jo, na čtvrtiny se to rozdělilo o 8 km. Takže ještě tady je 8 km. Takže vzdálenost mezi místy, odkud cyklisté vyjeli, byla 104 km. 96 plus 8. Takže tohle to dohromady. Celé je 104 km bezvadný. Tak tohle bylo velice zajímavé. A já, když jsem přečetl tu úlohu, tak jsem opravdu ani nevěděl, jak to mám počítat, ale teď už mi je to jasné. Čili úloha o tom, když se dva, v našem případě cyklisté, ale jinak to můžou být chodci, automobily k sobě přibližují. No a tyhle ty dovednosti my určitě použijeme v následujících slovních úlohách.